Přednedávnem uzavřeli rytíři novou spolupráci se společností Tipsport, no a v rámci této spolupráce vzniká i tenhle nový projekt. Vítejte u několikaminutového Tipsport rytířského měsíčníku. Co vás čeká v prvním díle? Podíváte se, jak probíhá organizace zápasu v Chomutově, navštívíme Landna Baua v jeho kladenském bytě a představíme si dvě klubové novinky. Dnes nás 18 hodin čeká zápas s Pardubicemi, teď je nějakých 10 hodin a vyrážíme směr Chomutov, abychom vám ukázali, co je všechno potřeba udělat před začátkem utkání. Na kladenském zimáku máme sklad s nápoji Dr. Vit, kterými doplňujeme VIP prostory společně s dalšími nealkoholickými nápoji. Poté se musí připravit a zkontrolovat VIP prostory, případně je doplnit. Vzhledem k tomu, že v Chomutově nemáme k dispozici LED perimetry, musíme nahrazovat takzvanou druhou vlnu reklam BPA PVC plachtami. Tuto reklamní plochu však využívá i tým z Chomutova, takže reklamy se musí před každým utkáním připravit a po utkání zase uklidit. Novinářům je třeba vydat akreditace. Partnerům, hostujícím klubům a dalším dle závazků musíme připravit volné vstupenky. Připravit musíme na plný provoz i náš fanshop. Před utkáním přichází členové ochranky, hostesky a personál do VIP prostor. Je také připravena záchranka. A samozřejmě, že i režie produkce a coaches challenge. Máme všechno připraveno, za pár minut začínáme. Jsme zpátky z Chomutova na Kladně a jdeme na návštěvu k Landnu Bauovi. Hi Landon, how are you? Nice to see you. Landon, how are you? How was your day today? It was good. It was a busier day than normal. We went and had training and after went for lunch and then had to go stop at the bank to sort some stuff out. We can see your flat. What about the accommodation in Dallas? What about conditions in the NHL for living? For living, it was all based on what me and my wife wanted to do. We had an area in Dallas called Deep Ellum, which was kind of a fun place with a lot of stuff going on. So we lived there. The only downside was we lived right on a train tracks. Mm-hmm. So it was pretty loud. A lot of people there, especially on Friday, Saturday nights, trying to get home. Kladno is much more quiet for you. Oh, it's the only night that it's been louder was New Year's. You have been in the Czech Republic since the summer. Do you know some Czech words? Dobrý den, děkuji, prosím. I can count from 1 to 20. My favorite is Nemluvím Česky. Nemluvím se Česky. And I know a couple words I'm not allowed to say on camera. Do you use it very often? I try to as I go to different places. Like today, my word I wanted to use was můžu dostat. And the people there kind of know that I don't speak Czech at all, so they kind of laugh at me when I try to say it. But it's just fun to learn a couple words here and there. Uh-huh, perfect. Do you like some Czech food like dumplings or sauces, or do you still prefer the Canadian dishes? For me, I love trying the new foods. I love the dumplings here. All of them are fantastic. I like goulash. Anything Vladio makes for us at the rink. It's crazy how many things you can do with one meal. You have one pig and he turns it into 5 meals over the week. I love trying anything I can. I'm never going to say no. Whether I don't know what it looks like or what it tastes like, it's like, I'll give it a try. Did you try some Czech food during the Christmas holidays, like carp or something like that? We did have carp, yeah. We went down to a dinner in Prague and it started off with a little bit of carp. Mm-hmm. And it's a little different for us back home. We don't really like eat carp. It's more of a catch and release fish for us. Mm-hmm. So it was definitely interesting and it was really good. Landon, thank you for the time you give it to us. To conclude, what about your next season? Still in Kladno? Next season, I'm still not sure yet. We have to see how the next rest of the season goes here and then whether or not we're in that relegation. But we'll have to see how it goes. All right, thank you very much. Yeah, thanks. Tak to bylo posezení u Landna. Teď vám ještě představíme dvě čerstvé novinky.
Společně s našimi partnery, s reklamní agenturou Halo.cz a autobusovým dopravcem ČSAD Kladno jsme si připravili nový branding našeho klubového autobusu. Kluci s ním za chvíli dorazí do Chomutova, tak si ho detailněji prohlédněme. Rádi bychom vám představili také našeho nového klubového talismana. Tím je plyšový rytíř Kladěs, který má svůj Instagram a nyní je na krátké stáži v Las Vegas. Fotky z domova Golden Knights, ale i další fotky ze zákulisí klubu můžete vidět právě na Kladěsově Instagramu. Sledujte ho! Na závěr se pojďme podívat na únorové zápasy a na to, jaké kurzy by vám vycházely, pokud byste si sázeli u Tipsportu. Na úvod měsíce Kladno porazilo Mountfield, takže čistá dvojka. Poté Kladno doma nestačilo na Liberec. V Mladé Boleslavi vyhrálo Kladno v prodloužení. Doma pak porazilo Kladno Karlovy Vary 5-0. V dalším utkání otočilo Kladno zápas s Brnem a vyhrálo 6-4. Důležitý zápas ve Zlíně se Kladnu nepovedl a prohrálo 2-3. Stejně tak se nevydařil ani zápas v Olomouci, kde rytíři prohráli 1-4. V závěru měsíce Kladno hostilo Pardubice a vyhrálo 3-1. Poslední zápas měsíce února se hrál v Plzni, kde ale Kladno prohrálo těsně 3-4. Tak to byl měsíc únor pohledem kladenských rytířů, kterým teď začíná nejdůležitější část sezony. Buďte s námi a za měsíc opět na viděnou.